Ahoj děti. Já jsem tady zase s příběhem a dnešní příběh bude o dvou bratrech. Máte doma brášku nebo segru, někdo z vás, anebo dobrého kamaráda. A mě by zajímalo, jestli už jste se někdy pohádali, že jste, se, že došlo k nějaké háce, nějakému konfliktu. Stává se to asi, že jo? A teď, když jste pořád většinou doma, tak se možná těch konfliktů objeví víc, než bychom někdy chtěli. A o, takových, o takové jedné hádce bude i dnešní příběh. Tak dobře poslouchejte. Na jedné farmě hospodařili dva bratři. Byli. Měli velikou farmu. Pěstovali tam zvíře, pěstovali tam kytky a ovocné stromy, měli tam spoustu zvířat, o všechno se spolu dělili, byli k sobě přátelští a kamarádští. Měli spolu dobré vztahy. Ale jednoho dne došlo na malý konflikt. Bratři se nepohodli a nakonec se z toho vyvinula velká hádka. Padlo několik hořkých slov, a poté následovalo několik týdnů ticha. Bratři spolu nemluvili a možná byli z toho trochu smutní, ale jeden druhému to neřekl. K staršímu bratrovi jednou přišel Tesař. Zavolal na bratra: Hledám práci na několik dnů, nemáš něco, s čím bych ti mohl pomoct? Ale ano, to víš, že mám. Prosím tě, podívej se, tady máme potok. Tam naproti za potokem je farma mého souseda. Je to vlastně můj bratr. Ještě nedávno tady byla louka, ale on pak uvolnil hráz a teď, teď je tady tenhle potok. Možná to udělal proto, aby mě naštval. Dáme tady k hromadu dříví, a byl bych rád, kdyby si tady u toho potoka vystavěl velký, aspoň dva a půl metru vysoký plot, abych už nikdy nemusel vidět na tu jeho farmu. Tesář řekl, myslím, že ti rozumím a dal se do práce. Sekal dříví, stavěl, když se za několik dní vrátil starší bratr, byl překvapený z toho, co vidí. Nestal tam žádný velký plot. Tesař udělal most přes potok. A po tom mostě přicházel farmářův mladší bratr. A už volal na svého bratra. Jsi opravdu přítel, když si nechal postavit tento most po tom všem, co jsem ti udělal. Starší bratr se zamyslel a šel za svým mladším bratrem. Oba se objali a byli rádi, že vlastně místo plotu vyrostl most, který je zpátky spojil. Zavolali jenom na tesaře. Počkej, zůstaň ještě několik dní. Pokud chceš, máme pro tebe ještě i jinou práci. Ale na to tesař řekl. Rád bych zůstal, ale mám postavit ještě hodně takových mostů.